100 gramů čerstvě ručně namleté špaldové mouky. Je to jedna snídaně pro jednu osobu. Cena 6 korun plus čas strávený prací a přípravou této mouky. To je všecko. Pak se k tomu přidá pár křížalí namočených přes noc a máte výbornou zdravou snídaní, která vám dá energii až do oběda. Nemusíte po celou tu dobu potom nic mezi jídle konzumovat a budete mít stále energii, i když půjdete nahoru a dolů po horách. V jednoduchosti je síla. 300 gramů špaldové mouky, to jsou 3 snídaně na horách, takže mi to vydrží na polovinu pobytu v rumunských horách, kam se právě chystám. A jako bonus navíc, při ruční přípravě této špaldové mouky si posílíte svaly na rukou a na hrudníku a tudíž nebudete muset chodit do fitka. Pro vylepšení chuti a zvýšení výživové hodnoty této špaldové kaše používám sušené křížaly, tedy jablka, hrušky, sušené meruňky, eventuálně sušené švestky a potom pražené slunečnicová semínka. Do takto připravené kaše není třeba přidávat další dochucovadla, jako například máslo, jiný tuk, skořici, kakao, ale samozřejmě pokud by vám to takhle vyhovovalo, tak si tuto kaši samozřejmě můžete dochutit podobně jako kaši krupičnou. Nápaditosti se meze nekladou. Tak to je pro dnešek všechno a další video pravděpodobně bude už z hor, kdy uvidíme přípravu a konzumaci této kaše v praxi.